Zdravím všechny příznivce cestování po České republice. Máme tu druhý edukační díl, ve kterém navážeme na edukační díl minulý, kde jsme se bavili o turistickém značení. V tomto díle si řekneme o tom, jak se pěší turistické značení využívá v praxi. V minulém díle jsme si řekli, že o turistické značení se stará Klub českých turistů. Ten se stará na území celé České republiky o údržbu značení více než 43 000 km pěších turistických tras, na kterých je nainstalováno přes 67 000 směrovek a tabulek. Přes 1500 dobrovolníků musí během 3 let projít všechny trasy, to znamená každý rok třetinu, obnovit na nich všechny značky, případně doplnit chybějící, prořezat porost kolem nich, aby byly dobře vidět, zkontrolovat všechny směrovky na trasách a ty poškozené nebo ukradené navrhnout k výměně a doplnění, prověřit stav vývěsních map těchto tras, prověřit schůdnost tras a také zajistit další práce, pokud dojde k narušení značení či schůdnosti. Těmto dobrovolníkům se říká značkaři a aby značkař mohl vyjít do terénu, musí projít školením a v rámci školení vyznačkovat minimálně 10 km trasy. Značkaři chodí ve dvojicích, z nichž jeden je vedoucí značkař. Vedoucí značkař musí absolvovat 2víkendové školení. Důvod, proč značkaři chodí ve dvou, je hlavně z důvodu bezpečnosti. Jeden pár značkařů denně přeznačí zhruba 5 až 7 km tras. Značení tras probíhá zhruba od dubna do září. Skupina vždy značí oba směry naráz. Jak už bylo řečeno, značkaři jsou dobrovolníci, takže to dělají zadarmo. Jsou jim ale proplaceny cestovní náklady, stravné a náhrada za opotřebení vlastního ošacení, která je závislá na délce výkonu. Značkařská skupina je vybavena dřevěným nosičem barev, štětci, škrabkou na kůru, drátěným kartáčem, šablonami značek, pilkou a zahradnickými nůžkami. Po nebo na každé jarní schůzce si vedoucí skupiny vyzvedne dle přidělených značkařských příkazů u pověřeného člena značkařského obvodu barvy, ředidlo na mytí štětců a potřebuje-li, tak i další materiál a nářadí, například štětce, samolepici či plechové značky a podobně. Používá se odolná barva, aby značka ty 3 roky, než bude obnovena, vydržela čitelná. Práce značkařů je pravidelně kontrolována jak na úrovni značkařského obvodu, tak i krajské oblasti. Při nedostatečném hodnocení značení dané trasy dostane příslušná značkařská skupina příští rok pouze jeden značkařský příkaz, který navíc vyznačí pod dohledem instruktora značení. Takže vidíte, že Klub českých turistů má zájem o to, aby trasy byly řádně značeny. Samotné značení má několik zákonitostí. Jednou z nich je to, že se nesmí křížit 2 cesty stejné barvy. Také platí, že vzdálenost mezi značkami nesmí být větší jak 250 metrů. Pokud toto pravidlo není možné dodržet, například když trasa vede polní cestou přes pole, kde není možné značku umístit, je turista informován směrovkou s patřičným popisem další cesty. Rozcestníky neboli tzv. Turistická informační místa by neměla být od sebe vzdálena více než 4 km. Od bočku značí vždy 2 značky, a to naváděcí, která nesmí být dál než 10 metrů za rozcestím a je viditelná při příchodu, a druhá potvrzovací, která nám potvrdí správnou cestu. Při malování značky se vybere vhodné místo, kde má být značka umístěna. Před samotným malováním se musí očistit povrch. U stromu se mírně seškrabe kůra, ale tak, aby se strom nepoškodil. Pak dojde k samotnému namalování značky olejovými barvami. První se většinou malují zvýrazňující pásy a pak až vedoucí barvy. Ke správnému namalování značky se používají šablony. Pokud je nutné značku orámovat, orámování se udělá nakonec. Poloha značky musí zaručovat viditelnost a zároveň zvýrazňovat a naznačovat směr trasy. Značka se maluje zhruba 1,6 metru nad zemí, to je ve výšce očí. V případě stoupání se maluje níže, v případě klesání se maluje výš. V zatáčce se vždy maluje do vnějšího oblouku zatáčky. Rohové značky se dělí na části boční a čelní.
Boční má standardní rozměr 10x10 cm a čelní část má šířku zkrácenou na polovinu. Značkařské kolíky plastové jsou šedé barvy a jsou bezúdržbové. Značkařské kolíky ocelové jsou natřené žlutou barvou a jejich údržba, teda spíš obnova nátěru, se provádí v 6letých cyklech v rámci obnovy značení. U šipek, které značí ostré odbočení trasy, musí k odbočení dojít maximálně 10 metrů za značkou. Pokud tuto vzdálenost není možné dodržet, může být značka doplněna skutečnou vzdáleností, kdy k odbočení má dojít, popřípadě jinou textovou informací. Doplňkový údaj se píše na tmavém objektu upozorňovací tzv. Bílou barvou a na světlém objektu barvou zastírací, to znamená hnědou. Jestliže je zapotřebí vytvořit vícebarevnou kombinaci značek na objektu, kde doposud nebyla, a nejsou-li k dispozici vedoucí barvy všech souběžně vedoucích značených tras, vytvoří se vícebarevná kombinace tak, že se na místě chybějících barev ponechají nevymalované mezery, do nich se vepíší počáteční písmena chybějících vedoucích barev, Č jako červená, M jako modrá, Z jako zelená a Žl jako žlutá. Vypsání se provede na tmavém podkladě bílou barvou, na světlém podkladě hnědou barvou. Při obnově značené trasy příslušné vedoucí barvy se pak vynechaný pás domaluje. Při obnově vícebarevných kombinací na souběhu značených tras se kromě úplného obnovení značky příslušné trasy obnoví i upozorňovací pásy značek všech souběžných tras. Pokud jsou v souběhu pásové a tvarové značky, jsou tyto značky odděleny od sebe mezerami. To samé platí i při souběhu jiných typů turistických tras. Cílem tohoto opatření je přehlednost. Pokud značkař potřebuje nějakou značku zrušit, musí ji zamalovat hnědou zastírací barvou. U cyklotras, hypotras a lyžařských stezek obnova značení probíhá úplně stejně, jen se limity vzdálenosti mohou lišit. Příkladem jsou maximální vzdálenosti turistických informačních míst, které jsou 6 km u lyžařských tras a 8 km u terénních cyklistických tras. Cílem značek je, aby se žádný turista nestratil a aby vás značky dovedly do cíle. Pokud ale najdete nějakou chybu v turistickém značení, neváhejte to oznámit do formuláře na webových stránkách www.turistickéznačení.cz. Tyto chyby mohou vzniknout ani tak ne vinou značkařů, ale tím, že se příroda mění, anebo činností člověka, například vytěžením porostů z lesa. Další informace jak o samotném klubu českých turistů, tak i o případných změnách v turistickém značení najdete na webových stránkách www.kct.cz. Pokud se budete pohybovat v národních parcích, omezení či uzavírky tras najdete na webových stránkách konkrétního národního parku. No a to je dnes z našeho vzdělávacího okénka vše. Děkujeme vám za vaše komentáře a lajky a nezapomeňte dát odběr našeho kanálu, protože zase za týden se uvidíme znovu. Naschledanou.